Takže Vlady, ačkoliv zápas nezačal příliš dobře, tak nakonec dobře skončil. Ano, tak já myslím, že to je naše specialita poslední zápasy, že takhle otáčíme zápasy, ale my jsme si před zápasem řekli, že tak určitě začít nechceme, že chceme dát první gól, protože víme Havlíčkův Brod, o co jim jde a jak hrajou, že hrajou hodně zezadu a počkají se na nás a bohužel jsme dostali takový blbý gól a pak to bylo hrozně těžký, ale jsem strašně rád, že jsme to zvládli, kluci hráli výborně. Nerozhodil tě trošku ten první gól, protože on byl skutečně z takové kategorie smolný, dá se říct. Tak neřekl bych, že byl smolný, byl určitě můj ten gól, takže možná mi to trošku rozhodilo, ale kluci o přestávce mě tady hrozně podpořili a hrozně mi pomohli a jsem za to rád. Ale dál si měl poměrně dost pěkných zákroků a jistých a vlastně hra se začala přelivat vlastně na naší stranu a bylo víceméně jasné, že asi ten zápas dovedeme do vítězného konce, protože Havlíčkův Brod trošku odpadal. Ano, určitě máte pravdu, chtěl bych ti poděkovat za ty zákroky a já myslím, že Havlíčkův Brod hlavně doplatil na disciplínu, protože jsme viděli, že měli hodně dva vyšší tresty vlastně a to je se hrozně těžko vyhrávají ty zápasy. Mě trošku mrzí ta přesilovka 5-3, jsme nedali branku, ale fakt musím pochválit kluky, že hráli pak výborně a hrozně mi pomáhali. A možná Havlíčkův Brod doplatil na nedisciplinovost bývalých Klarňáků, protože oba bývalí Klarňáci, co nastupují momentálně za Brod, tak šli na 5+ do konce utkání, možná trošku přimotivovanost z jejich strany, nemyslíš? Ano, určitě, tak my víme, že tady máme výborný fanoušky a který, když tady je nějaký ten Klarňák, tak mu to určitě nedají zadarmo, tady, že tady hrál, ale já myslím, že to spíš byla jako náhoda, že zrovna tyhle dva, myslím, že celý zápas, že nehráli vůbec špatně a prostě to se stane. Každopádně asi dobře, že tenhle zápas máme za sebou, protože ačkoliv Havlíčkův Brod je poslední, tak hraje o všechno a vlastně o to bylo pro nás dneska těžší. Ano, přesně tak. Já nevím, jestli ten zápas vypadal tak, že bychom hráli s posledním mužstvem. Myslím, že to vypadalo, jako kdybychom hráli s týmem ze středu tabulky. Se fakt hráli výborně, bylo vidět, že tam byla bojovnost z jejich strany a z naší strany teda určitě možná dvakrát větší ještě. A je to jsou hrozně těžké tady ty zápasy, když jdeme do zápasu vlastně v roli favorita a musíme vyhrát, protože kdybychom prohráli, tak by to byla asi spíš trošku ostuda a jsem fakt strašně rád, že jsme to zvládli.